Přeji vám hezký den. I tento čtvrtek se podíváme, co je nového u nás v kraji. Vítejte u pravidelného magazínu. Nemocnice v Táboře zrekonstruovala pavilon chirurgie. Papež Benedikt XVI. Přijal jeho českého hejtmana. Na výlov netolického rybníka pod Roušku dorazili i Rožumberkové. Přes 70 milionů korun investovala nemocnice v Táboře do rekonstrukce svého areálu. Pacienti se dočkali nového pavilonu chirurgických oborů, gynekologického oddělení i modernizace jednotky intenzivní péče. Moderní pokoje pro pacienty s vlastním sociálním zařízením, prostory pro ambulance i sesterny. To je zrekonstruované východní křídlo pavilonu táborské nemocnice, určené chirurgickým oborům. Ty ambulance jsou mimo to lůžkové oddělení, trošku vyčleněný, přesto bezprostředním kontaktu. Pro pacienty jsou tu 3- a 2-lůžkové pokoje. Kompletní oddělení se nachází na jednom patře. Jsme schopni poměrně velice rychle řešit ty akutní případy. Zrekonstruovaný pavilon usnadní práci i samotným záchranářům, kteří sem pacienty přivážejí. Jsou pro nás přímější cesty a snadnější manipulace s pacientem, takže my to rozhodně vítáme. Táborská nemocnice už před časem zmodernizovala gynekologicko-porodnické oddělení a ARO. Teď se řadí mezi špičková pracoviště v Evropě. Z toho starého provozu, na který jsme tady byli zvyklí, se dostala naprosto na úroveň moderní nemocniční péče. Rekonstrukce pavilonu trvala rok a půl, přišla na více než 70 milionů korun. Teď se budou pacienti chirurgie, gynekologie nebo ortopedie léčit v důstojných podmínkách i za pomoci moderních přístrojů. Modernizaci 20 miliony podpořil jeho český kraj tím, že navýšil základní jmění nemocnice. Jihočeši se představili ve Vatikánu. Zástupce kraje a města Třeboně přijal papež Benedikt XVI. Hlavě katolické církve také zahráli třeboňští pištci, a to za podpory několika desítek poutníků z jihu Čech. Náměstí svatého Petra ve Vatikánu je cílem milionů turistů a duchovním centrem křesťanů. Zatímco běžně v 8 ráno ještě spí, ve dnech, kdy papež přijímá návštěvníky z mnoha koutů světa, doslova praská ve švech. Tentokrát měli tu čest předat své poselství Benediktu XVI. Také zástupci Jihočeského kraje a města Třeboně. A k tomu přinesli dary. Mezi nimi kamenný kříž ze šumavského dioritu a originální růženec ze zlata a jihočeských vltavínů. Myslím, že jsem měl i pocit, že právě ten růženec papeže velmi oslovil a že se mu velmi líbil. Návštěva s papežskou audiencí se připravovala rok a půl. V zaplněném svatopetrském náměstí měli krajané všechno z první ruky. Jeho svatost se prostě rozhodla, respektive refektura papežského domu se rozhodla, že prostě chce mít třeboňáky a třeboňské pištce v první řadě. Jsme rádi, že jsme to mohli zakusit a je to super. Je to něco úžasného. Nikdy jsem tady nebyla, proto jsem jela, je to úplně nádherný. I když je to teda křížová cesta pro nás, tak jsme rádi, že jsme tady. Na svatopeterském náměstí jsem už jednou byl, ale myslím, že to je vždycky mimořádný zážitek. Svatému otci zahráli třeboňští pištci. Za zády pak slyšeli potlesk tisíců lidí. Zároveň sklidili i papežovo uznání. On na to řekl, že je velice krásná tato muzika, že je inteligentní a že nám všem, jak muzikantům, tak všem do Třeboně žehná. Jeho české poselství hlavě katolické církve zmiňuje i Rožmberský rok. Také Rožmberkové totiž mají své vazby na Vatikán. Dobovou hudbou je připomněli pištci v jednom z nejstarších římských kostelů. Záštitu jejich koncertu poskytl také jeho český hejtman. Po Plzeňském je Jihočeský kraj teprve druhým českým regionem, který se představil u svatého stolce. Zájem má také Zlín a Jižní Morava. Slavnostní rožumberský punc měl letošní výlov rybníka pod Roušku u Netolic. Vedle tradiční práce protivínských rybářů byl ve znamení posledního z Rožumberků Petra Voka, který pobýval na nedalekém zámku Kratochvíle. Jen dopoledne zatáhli rybáři své sítě dvakrát. 30-hektarový podroužek vydal po roce desítky metráků ryb, hlavně kaprů. Produkce toho rybníka je zhruba tak asi
30 tun. Málo kdo to tušil, ale rybáři čekali na 45-kilovou rybu. Měl by tu být velký sumec, který sem dáváme vždycky zpátky bílej. Štěstí na sumce jsme ale dopoledne neměli. Rybářské představení přesto sledovali lidé na hrázi i na louce. Nejsem rybář, tak to mám jako zábavu, ale mě se to líbí. Přijeli jsme pro rybičky, líbí, pěkný je to. Díky Rožumberskému roku a příspěvku kraje byl letošní netolický výlov bohatší. Je tady ta nabídka jak kulturní, tak různý ochutnávky, tak je podstatně širší. Na živé ryby se stála fronta. Lidé ochutnali ryby pečené podle starých receptů, prohlédli si rožumberský kalendář a po 11. hodině dorazil z Kratochvíle i Petr Vok. Samozřejmě, že měl svoje odborníky a na lov a myslím, že i na rybolov jezdil. Netoličtí ochotníci se pohybovali mezi návštěvníky výlovu. Vedle hudebních vystoupení zajímala lidi práce rybářů v lovišti. Zhruba 12 let už ho lovíme každoročně, z toho důvodu si sem lidé zvykli. Někteří se na rybáře hráli jako čapíci v bahně. Na rožumberský výlov Podroužku se přišli podívat asi 3000 lidí. Pro dnešek je to vše. Teď už předávám slovo Jitce Bednářové. Ta přináší exkluzivní rozhovor s hejtmanem Jiřím Zimolou a krajským radním Františkem Štanglem z Říma, natočený těsně před koncertem Třeboňských Pištců. A s vámi se těším na viděnou. Přeji vám příjemný, dnes už musím říct, podvečer. Nacházíme se právě v Římě u baziliky Santa Prasede, kde bude za malou chvíli koncert Třeboňských Pištců. No a já tady mám sebou hejtmana Jihočeského kraje Jiřího Zimolu. Pěkný den i vám. Dobrý večer. A také krajského radního Františka Štangla. Také hezký den. Dobrý večer. Všechny cesty vedou do Říma, říká se. Co vás, pane hejtmane, tentokrát přivedlo do Říma? Tak my s panem kolegou radním Štanglem jsme přijali pozvání pana velvyslance Vošalíka při příležitosti koncertu Třeboňských Pištců a při příležitosti generální audience udělované papežem. A rádi bychom při té příležitosti pana papeže pozdravili, přizvali a pozvali jej na jih Čech, no a také mu z jihu Čech předali nějaké dárky. Já se na ty dárky ještě samozřejmě zeptám, ale zeptám se také nejprve pana radního, jak významné je třeba právě to přijetí zástupců regionu u papeže. Tak já myslím, že hodně významné. Co tu ještě pan hejtman nezmínil, my tu návštěvu organizujeme při příležitosti 400. výročí vymření rodu Rožumberků a to si budeme rovněž tady koncertem Třeboňských Pištců připomínat. Také vezeme s sebou dárky, které mají spojitost s Rožumberky, ale nejenom z Rožumberky, třeba i s Janem Nepomukem Neumannem, jehož 200. výročí jsme si letos rovněž připomněli. A pro nás je to jedna z takových těch finálových kostek rožumberského roku. Vy jste, pane hejtmane, zmínil dary. Zeptám se, váže se k nějakému z nich třeba nějaký zajímavý příběh? Tak určitě zajímavým příběhem by byl dar, který papeži Benediktu chceme dát a je to růženec z jihočeského Moldavitu z Vltavínu a ten příběh by byl asi takový, že my jsme oslovili výrobce tohoto růžence a on nám jej naprosto zdarma vyrobil, poslal a požádal nás, abychom jej papeži předali a hodnota toho daru jde skutečně do řádu desítek tisíc korun, takže je to mimořádný dar a je to navíc dar, který má přímou spojitost s jižními Čechami. Co, pánové, pro oba dva, to je otázka opravdu na oba, osobně pro vás znamená to setkání s papežem? No, já musím říct, že to pro mě znamená opravdu hodně. Je to pro mě velmi vzácná a mimořádná příležitost. Musím říct, že se opravdu na tu věc těším, na to přijetí svatým otcem a samozřejmě těším se i na ten koncert Třeboňských Pištců, protože oni hrají tu starou renesanční muziku a já doufám, že nejenom pro nás, ale i pro návštěvníky koncertu to bude velký zážitek. A co tentokrát cesta do Říma znamená pro hejtmana? Tak aniž bych chtěl opakovat slova pana kolegy radního Štangla, především se tím připomínáme 400 let od smrti posledního Rožumberka Petra Voka. Třeboňští Pištci na svém dnešním koncertu připomenou právě i rožumberskou dobu. Připomínáme si ale také 460 let, kdy v těchto místech pobýval i Vilém z Rožumberka a tehdejší renesanční kavalír Vilém velmi oslovil renesanční Itálii, takže vlastně to, že dnes se v Itálii, v centru Itálie v Římě objevuje jihočeská delegace, je tak trochu navázání na
více než 400 let starý výlet Rožumberku do jižních Čech a přání, aby dobré vztahy mezi Itálií a jižními Čechami pokračovaly i nadále. Ta delegace je ovšem okleštěnější, než byla právě před těmi 460 lety. A ještě závěrečná otázka, když byste mohli papeže pozvat na jih Čech, kam byste ho pozvali, co byste mu nabídli, aby si prohlédnul, kam se podíval? Tak jižní Čechy jsou zajímavé celé. My přece to víme a je těžké vyzdvihovat jednu oblast na druhou. My bychom samozřejmě byli velmi rádi, kdyby papež na jih Čech zavítal. Konec konců má bavorské kořeny a k jihu Čech má blízko a pokud by se nám podařilo ho v tomto smyslu oslovit, byli bychom jedině rádi. Tak já vám děkuji pro dnešek za rozhovor. Užijte si krásně koncert. Diváky zdravíme z Říma. Na jih Čech přejeme vám hezký večer.